Se menujete? Sáči si Koudelka. A máme to tady, přátelé, opět Františka Koudelku, který nastupuje ke svému dalšímu střetnutí. Koudelka se přímo přes toho soupeře. Neboj se, jdem energicky za ním. Rychle, své rázy, jeden pohár stíhá druhý. Koudelka vydrží, vydrží, opravdu má hodně fyzických sil. Jeden chvát za druhý vývoj. Jak se jmenujete? Bohumil Stejskan. Promiňte, já vám bohužel musím oznámit, že pan Bohumil Stejskal je budoucí majitel. Jedinský. Pro mě tady ten pán je prostě burán! Běžný případ šílenství. Já jsem nějaký hňup, ty hňupe! Seste z toho lustru, Donalde! Vidím vás! Chtěl jsem vás jen upozornit, abyste se ve středu 27. nevzdaloval z Bright. Jak se jmenuješ? František Koudelka. No tak se na tebe podíváme. Čověče. On jsou jako přibité. Jezdím plače. Jak? No? STS Chvojkovice Brod. No, zřejmě slušný oddíl, no. Papižo, do druhého družstva. Ne, dostačí. Nejseš nic zvečerý. Ne, nebudem se pouštět do žádnej větších akcí. Pošlu tam své muže, jak mě se vrátí z terénu. Nebíš ho řídit, ty ňupe. To si nezvykali.